Ahoj, jsem tu znova a vítám vás u dalšího videa a u random vlogu. Je to se mnou kámo. No fakt? Je to se mnou kámoš. Čau. A brácha. Čau. Tak a za chvilku jdem do krámu, tak se vám za chvilku ozvu. Čau. Právě jsme vyšli z krámu, koupili jsme si kolu. A tak já nevím, tak si prostě budeme povídat, že? No a ohledně videí jsem se vás chtěla zeptat, co byste chtěli, jako abych natáčel nebo tak nějak. Jako, no víte jak to myslím. Prostě challenge, za chvilku vydám challenge, citron challenge, pak mixer challenge. Ten už uploaduju, ten citron challenge. A za chvilku by tam měl být snad. Tak a teda do komentářů mi napište teda, co byste chtěli natáčet. A jestli nenapíšete, tak já nevím, tak já si vyberu třeba pár her. Díky kámošovi jednomu mám koupený Counter-Strike Global Offensive. A pak taky prostě pár her nebo challenge. Řekněte svoji historiku. Strašně mrazné pusa, tyhle. Řekni svoji historiku. No, my jsme byli, my teda u školy máme to jezero. No tak jsme šli a ne, prostě prej kámoš, ne, z 5. třídy, na nás prej, jako jo, je to tvrdý, ale nesmíš dupat. A já prej, jo, tak dík, no. A já prej, protože já si prostě nemůžu pomoct, jo, no tak prostě jdu dolů, k tomu rybníku, dupnu tam a úplně jsem tam skoro celý spadnul. Ještě, že tam bylo mělko. Koho mě mrzle pusa. A taky ruce. To je ten nejblbější den, co jsme si mohli vybrat jít domů, ty vole. No, domů, ne, jsi pěšky. No, asi jako pěšky, no. Bacha auto. Protože pěšky je to domů totiž hodinu. Cca, okolo hodiny. Takže jako... Koukni na své boty, jsi zadní. No, ty píš úplně zavedněný. Zavedněný. V té kouře. No a... Tak nějak teda... A ticho. Tak já nevím, tak já se asi zatím s vámi loučím a napište když tak do komentářů. Like, koment, po případě odběr. Děkuju moc a čau.